jelikož mám vlastně dneska promoce ve 3 hodiny, tak jsme upravili tréninky, takže pojedu dneska jeden další trénink. S tím, že jsem v 7 začal fyzio, 8:30 síl tady, silový trénink a s tím, že jsme teď s Martinem dojeli lapy. A s tím, že za chvilku teda jdu se připravit na ty promoce na univerzitu. Hop! Hop! Počítám jednu, nedělu. Borci, kurva, nemám klíče od kontanu. Ten den bude ještě stávat. Potom už jako to už bylo ale kolem 13., 14., 15. roku, kdy to začalo pořádně, jako ty rvačky a tady tyhle věci. Na střední školu jsem chodil, dnes se to jmenuje Bezpečnostně právní akademie, což je vlastně takovej předskokan té vysoké školy, té univerzity, na které jsem teď vlastně úspěšně udělal toho magistra. A v součástí vlastně předmětu, což vlastně bylo úplně první myšlenka vlastně, když jsem šel na tu střední, takže tam je hodně tělocviku. Jo. Součástí vlastně výuky je karate, judo, řecko-římský zápas, speciální tělesná výchova. Jo, takže to bylo to hlavní, co mě bavilo a formovalo jako na té střední škole. No. To musím se rychle přelíst, něco sebe dát a oni do školy, protože nestíháčka. Moje spálený záda. Borci, minulý týden měl jet. Já to ukážu, protože to nemůže být jen tak. Otréninkovej mlz. Jenom jsem si prostě dal v neděli dvojitej sír v bulce. S hranolkama jako. Pak takový jako silný jídlo. Myslíte, že je to v pohodě? Dát to se vzorem na to? Jo. Je to jediná čistá košile, tak dobré. Takže se na to i můžu říct jako těším. Prostě, že to byl takový malý za 15 minut mám vejít akci. Tak, sáčko a jdeme. Tak já jdu, jo, zatím. Daj tam klíče, Děkuji, pojď. Jirko, děkujeme moc, díky moc. Dětství celkově s ním bylo divoký, bláznivý a jako starší brácha se dokázal jak o mě postarat, jako jak mě krýt, tak zároveň mi dokázal dělat i dobré takové pastičky, mě chystat doma.